Tento pořad vám přináší obchůdek inspirace Martiny Rejzrové vedle obchodního domu Kaufland v Klatovech. www.inspiraceshop.cz. Rád bych vás přivítal u klatovského hobby magazínu, tentokrát na téma vánoční dekorace. Rád bych přivítal mezi námi paní Martinu Rejzrovou, dobrý den. Dobrý den. Z obchůdku Inspirace. Na úvod bychom si asi mohli připravit dekoraci, která by přivítala případné hosty, něco na dveře, domu nebo bytu. Připravíme si na dveře ozdobnou vločku, aby jsme ukázali taky trošku něco jiného než klasika věnec, kterou určitě diváci dobře znají. Tak si uděláme takovou zimní vločku na aranžovanou, je hodně jednoduchá, takže ji určitě každý zvládne. A myslím si, že je i hodně líbivá. Takže já si připravím takhle korpus vločky, která je takhle už nabarvená, nemusí být ani nějak pravidelná. A dozdobíme si ji jednoduše větvičkama, který tam přilepíme pistolkou. Mám klasický živý větvičky, oni, když ta vločka bude venku, tak jsou trvanlivý, hezky vydrží. A do středu té vločky jenom ty větvičky hezky vlepíme. Korpus vločky je z polystyrénu nebo z jakého materiálu případně? Ta je z překližky. Z překližky je už to hotový komponent, který se dá takhle už koupit a diváci můžou opravdu jen takhle jednoduše dozdobit. Tak pár větviček buksusu na oživení. Tam se klidně může použít i potom tuje, nebo i nějaký jiný ještě rostlinky dle libosti. Tak, použiju takový jemný glitrový přízdobičky, kterým asi začistíme lepený spoj. A zároveň nám ta hvězdička celou tu dekoraci hezky rozáří. A pak máme stejný barvičce takový glitrový kuličky, kterýma jen jemně přizdobíme. Ty ozdobky jsou lehký, takže nám nezničí celou tu dekoraci, neprověšují se větvičky. Nakonec si začistíme jenom nitky od lepidla. Rychle hotový a můžeme krásně pověsit na dveře. A třeba nám vločka přinese sníh na Štědrý den. I to je možné. Prostor před bytem, případně před domem, jsme si již vyzdobili. A nyní bychom si mohli udělat něco na způsob věnečku. Co byste mohla doporučit, nebo co nám ukážete jako nějakou zajímavost pro letošní rok? Je to spíš jenom taková obměna adventního věnce. Je to i pro případ, že někdo nemá zase až tak velký stůl, aby mu ten věnec tam zabíral tolik místa. Aha. A je to štola, která se dá i snadno přenášet, takže když je potřeba ze stolu odklidit a dát po případě někam na parapet nebo někam na komodu, tak je taková snadno přenosná. Takže já si použiju takovýhle bambusy, to je přírodina vlastně ze zahrady nařezaná, vyschlá. Budu potřebovat 6 těch klacků, libovolně dlouhých a libovolně křivých, to je úplně jedno. Pistolkou si je trošku přilepím k sobě, jenom aby drželi ten základní tvar a pak už si je svážu, aby se mi nehýbaly a aby se mi nerozlepily a byly na tom stole stabilní. Takže si jenom do určitého místa kápnu trošku lepidla a ty klacky k sobě jenom přitisknu, aby držely. Začnu tím, že ve spodní řadě si spojím takhle 3 k sobě. Přidáme si druhou řadu, tu postavíme takhle ze dvou a poslední ten jeden, který nám zbyl, ten 6. Teď tady mám ustřižený takový obyčejný provázek, může být klidně použitý i obyčejný líko nebo nějaký sisál. Prostě, aby to k tomu bambusu zase trošku šlo, takže nic lesklýho, žádný lesklý šňůrky, ale něco takového přírodnějšího.
A ty bambusy takhle hezky k sobě jenom svážeme. Rozhodně tato dekorace má výhodu, úžasnou, že nám neopadá. Neopadá, přesně tak. A dá se klidně použít i celoročně, pokud se tam obmění počet 4 svíček, který symbolizuje tyto adventní. A změníme si třeba na lichý počet, na 3, na 5, tak tenhle svícen jde krásně použít i během celého roku. Může být jako dekorace do pergol a podobně. A do toho horního bambusu usadíme 4 bodce na svíčku. Poskládáme si tam svíčky. Potom už jenom přírodninama podle libosti dozdobíme. Hodí se na to spíš takový ty ozdoby přírodnější, aby nám pěkně ladily s tím základem. Štolu, která nám nahradila vánoční věnec, již máme hotovou. Tu si umístíme třeba do obývacího pokoje nebo poblíž stromku případně potom. Chtěli nějakou dekoraci na štědrovečerní stůl, můžete nám poradit i s touto variantou? Ukážeme si úplně jednoduchý svícen, který zvládne podle mě úplně každý. Použijeme k tomu jednoduše takový talířek, ozdobný, nemusí být úplně ten samý. Takže já si tam přilepím svíčku. Lépe, pokud bude mít talířek nějaký atypický tvar, jako tady to ve tvaru slzy. Je to o to zajímavější, ale může být klidně i rovný nebo kulatý, to už je jedno. Tak svíčku pěkně pevně přilepíme. Ona nám hezky přilne, přichytne se. A pak jsem si připravila takový květy magnolie s takovým leskem do zlata, který se k těm Vánocům hezky hodí. Mám zastřižený stonky, aby mi tam nepřekážely, a jenom si je takhle ohnu. A tím si udělám plošku na lepení pistolkou. Pak si z toho vytvaruju ty kvítky podle potřeby. Tak, přemítím do místa ke svíčce. Tady ten budu chtít ten světlejší třeba víc otevřený, takže si ho vytvaruju už v ruce dopředu. A ten třetí si nechám jenom jako poupě. A na dozdobení použiju takovýhle řetízek, stačí mi na to krásně půl metr, který má v sobě hvězdičky, takže zase tam ten symbol těch Vánoc. A u té hvězdičky si využiju ty plošky, kam se dá krásně dát to lepidlo a hezky přichytit, a tím se dá dozdobit celý ten tácek. Tam můžu využít místa přilepit trošku i na tu svíčku. Úplně jednoduchý a hodně rychlý svícen, který se dá dodělat i na poslední chvíli. Pokud by tam někomu chybělo trošku té zeleně, tak se samozřejmě dá udělat i varianta, že se na ten tácek nadekoruje větvička jedličky nebo jakýkoliv jehličí, klidně i buxus, tuje, to už je úplně jedno. A teprve na to se dá nazdobit takhle to aranžma. Tady mají diváci inspiraci na štědrovečerní stůl a jak velí staré pranostiky, chce to velkou bankovku založit pod talířek. Já bych poděkoval paní Martině Rajzrové z obchůdku Inspirace a budu se těšit u některého z dalších pořadů Klatovského hobby magazínu. Naschledanou. Naschledanou. Tento pořad vám přináší obchůdek Inspirace Martiny Rejzrové vedle obchodního domu Kaufland v Klatovech. www.inspiraceshop.cz